A co teda říkáš na ten dnešní trend, řekněme, výchovy dětí, který je takový hodně liberálnější? Děti už nemají tolik mantinelů, tolik hranic. Ta přísnost, v podstatě důslednost, ta disciplína se vytrácí trošku v tom dnešním světě v rámci těch dnešních dospívajících dětí. Přišly iPady, počítače, telefony. To všechno samozřejmě asi komplikuje situaci i vztah dítěte a sportu, protože dnes je daleko více zábavy, než ještě když já jsem byl mladý. A to nejsem tak starý jako ty, bez urážky teď, tak tohle nebylo, chodilo se ven, chodilo se sportovat, hrát fotbal nebo hokej. A dneska je to všechno jinak. No, je to, už je to jiný. Co ty na to říkáš jako odborník na mládež? Už je to jiný svět, když jako nemá se to porovnávat, co se týče výkonu, ale samozřejmě těch společností, tam můžeme nacházet nějaký průsečík a můžeme tam si vždycky z toho něco dobrýho vytáhnout z té historie, co by se dalo použít, modifikovat. Dneska je ta situace prostě taková, že lidi věří tomu, že kompromis je prostě modus operandi. Jo? A to já to považuji za špatný. No? Já prostě tady tohle s tímhletím bojuju a tvrdím, že dotace není řešení, že to není smysl života, že takhle se to nemůže dělat, jako jo, že prostě musí se každý snažit, že ta hodnota se tvoří z toho soupeření, z toho souboje, jo, ne z domluvy, jo, domlouvat si výsledky a hrát na remízu a tak dále, to je prostě špatně, jo, ale v momentě, kdy spolu budeme soupeřit, tak z toho vzejde něco dobrýho. Já obohatím tebe, ty obohatíš mě a jsme oba lepší. Jestli jsem vyhrál já nebo ty, není pro ten vývoj další není podstatný. Protože naopak, jo, paradoxně prohra posouvá, hlavně prohra. Jo, takže tam se člověk poučí, tam se člověk najde, tam to může zlepšit a pro příště může přijít úplně jiný. Jo, to se dneska vytrácí, vyžadujete to, čím víc to vyžadujete, tím v podstatě víc tlačíte. Říká se i ve sportu, obecně ten trend je nastaven tak, že nekoukejte na výsledky, nepodněcujte v dětech tuhletu touhu vítězit, konkurovat si vzájemně a tak. Podle tebe to není dobře. To je špatně. Kdy se k tomuto dítě teda pak dostane jako samo, to jako to má přijít samo, jo, až je teda někdo dospěl, řekne, tak teď já jsem celou dobu byl vychovávaný v tom, abych nesoutěžil, abych nesoupeřil, abych ty výsledky nebral, jo, ani ve škole, ani ve sportu, prostě nikde. Jo, a teď jsem teda dospělý, ale teď už to mám teda brát, jo. A to jako jak, to se tady nějak přepne v té hlavě, nebo... To nejde. To nejde, takhle ne, to přece, takhle to prostě nefunguje, takže takhle ne, za mě ne, já s tím nesouhlasím zásadně, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další rozhovory nejen se sportovními osobnostmi.